Na jaře příroda ožívá i v Divonské magické zahradě Carol Kleinové. Zatímco nás tato odbornice na zahrady provádí svým kouzelným královstvím, stojí za to poslouchat každé slovo, protože z jejich osvědčených rad se můžeme mnohému přiučit. Ukážeme vám, jak na zahradu. Jarní sezóna. Ve všední dny na programu Spektrum Home. S maminkou si při svatině vždycky zakouzlíme. Hvězdný prach, čokotřesk, radost letí jako blesk. Některá kouzla vás vždycky překvapí. Tada! Jsou tady Kinder Cards. 2 tenké křupavé oplatky s mléčnou a kakaovou náplní. Kinder Cards. Oplatka plná kouzel pro vaše děti. Já ti nevím. To neexistuje dodavatel energií, který má férový ceny? No jasně, že jo. E.ON. Dobrý den. Dobrý den. Jste tu dlouho? Už přes 20 let? Zajistěte si dlouhodobě férové ceny energií. Nyní s fixací až na 3 roky dopředu. Pro klid bez překvapení. Nechte to na nás. E.ON. Až budu velká, chci být malířkou obrazu a návrhářka designu. Já chci být pečovatel a chci pomáhat lidem. Já chci být paní doktorkou pro malé děti, protože kdo by měl tuhle nemoc jako já, tak by se mu chtěla pomoct. Až vyrostou, dokáží velké věci. Teď ale potřebují vaší pomoc. Staňte se dobrým andělem a pomáhajte rodinám, kterým do života zasáhla vážná nemoc. Děkujeme. Řekněte yes novince. Skvělá ovocná chuť, bez umělých sladidel a barviv. Každý pozná tu svou, stačí podepsat. Řekněte yes novince od Dobré vody. V Datartu objednám a za půl hoďky zdarma vyzvednu. Přijďte zas! To byl Richard. Čeká na vás i elektrický mop Philips OneUp, který vytírá vždy čistou vodou. Datart.